Prosím vás, jsem tady správně na ušním. Prosím vás, jsem tady správně na ušním. Co to? Jo, děkuju vám, jsem tady správně. To jestli něco potřebujete, tak to si řekněte. Za to nic nedáte. Děkuju, to je dobrý, to je dobrý. Další! Co říkáte? Já nic. To někdo křičel z ordinace. A co chtěl? Já nevím, pane. Co chtěl? Křičel další. To on asi něco chtěl. Prosím vás, co by asi tak mohl chtít? Co vy víte? Co vy víte? Třeba peníze. Peníze? To by takhle řval? Máte dneska lidi, že kvůli penězům i zabije. No jo, zabije. Další! Co říkáte? Já nic. To bylo zase z ordinace. To oni tam asi ordinujou. Asi. Asi ordinujou. To oni ordinujou. Že jsem tak smělej, když už jsme se dali do hovoru. S čím tam jdete? Já? Vy? S flaškou. Ukažte. Pěknou máte, pěknou. To je v hisky. Hisky. To je v hisky. Ale domácí. Že jsem tak smělej. Čím vy tam jdete? Já? Vy? Já s nosem. S dlouhým? Nechte si to, pane, nechte si to, já tam jdu se svým nosem. Teď povídám s dlouhým. No dovolte, já snad mám ještě normální nos, ne? Ukažte. Máte ho normální. No, tak vidíte. Tak proč tam s ním teda jdete? No okázat jim ho, ne? A vy si myslíte, že oni jsou zvědaví na nějaký normální nosy? Já nevím, milej pane, jak to mám vědět? No, tak se zeptám, když něco nevím. Já vám říkám, že jestli máte normální nos, tak tam s ním jdete zbytečně, víte? To vás nakonec ještě vyhoděj. No dovolte, proč by mě vyhazovali? No. Snad mě aspoň poraděj, ne? Ne, to ne. Jak to, že ne? Musej mi poradit. Já ztrácím čich na obě dírky. To ne, to oni ne. To já vím, že oni ne, ale já jo. Jo, jo. Jo, jo. Že jsem ještě teda co? Tak smělej. Co? Co ztrácíte vy? Já? Vy? Já nic. Nemáte takhle náhodou něco s ušima? Ne, já jenom neslyším. A s čím tam jdete? Já neslyším. S čím tam jdete? Že neslyším! Já ho nechám bej. Ať si tam jde s čím chce. Dědek nepříjemný. Já špatně slyším, tak jdu k doktorovi, ne? Jsem si sedl blbě, ale... Nevolali mě? Povídám, nevolali mě! Člověče, co na mě řvete? No, protože neslyšíte. Já vás slyším dobře. Já vás jenom necítím. To buďte rád.
Jak to myslíte? To já cítím dobře, ale jak tak vedle vás sedím, tak bych radši slyšel. Bohužel neúspěšně. Děkuji vám, mějte se hezky, zkuste to někde jinde. Další, prosím. Já jsem nějaký pištora, jsem ředitel. Já nejsem ředitel, Můžu? Samozřejmě, posaďte se. Tak vy jste soudruh Pištora, posaďte se. Ano, já jsem. Vy jste soudruh Pištora Ignác a ucházíte se na základě inzerát našeho inzerátu o místo, že? Ano, já jsem četl, že hledáte muže pro úkoly se zvláštní poslání, tedy obor zvláštní poslání, soudruh ředitel, já jsem vždycky měl... A můžete mi říct si, proč přicházíte až dneska? No, to máte. Pardon, proč jste nepřišel včera, jak bylo domluveno? To bylo domluveno. Ano. To máte tak, soudruhu, náměstku. No, nejsem náměstek. Ale mohu, vy byste mohl. Podívejte, nebojte se nazývat věci pravý jmén. Já se nebojím, jde pak, právě naopak snad. To máte, mě včera potkala taková zvláštní nehoda, babička najednou strašně zle a že tedy umře, nebo co, víte, no ne, to taky požehnaný věk, 96 let, taky vezu rychle do nemocnice, taky jsem ji tam dovezl, samozřejmě, že jsem si taky vyžádal potvrzení ošetřujícího lékaře. Kde pak máte to potvrzení? Vítr, víte? Já spěchám potom k vám, jdu po mostě, najednou vítr, pšc, a potvrzení bylo ve Vltavě, no. No. Ovšem, vy jste si musel uvědomit důležitost takového dokumentu, ne? To jsem si taky uvědomil, samozřejmě, taková prekérní situace, já jsem okamžitě do té Vltavy skočil, abych to potvrzení zachránil, a ne? Než jsem kraulem vyplaval se šlajsny na ten vlnolam, co tam? Na lámu vlny? Potvrzení bylo pryč. Tak jsem vylez, stojím, koukám a vidím celý mokrý, říkám si, no takhle, Ignáci, přeci takhle mokrý. Ty můžeš jít žádat o místo pro úkoly se zvážným posláním. Vy jste nedostal telegram? Ne, to jsem nedostal. No prosím, tak ani na ten poštovní úřad se člověk nemůže spolehnout. Já vám to všecko, já to všecko vylíčil. Věřte mě. 18.40 je zase pryč. Dobře. Ostatně já jsem rád, že jste se neutopil. No, včera byla teplá voda přijel. Jděte teď v prosinci? No jistě. Promiň, vlastně, abych se vás nerad dotkl. Ano, nezlobte. Já jsem totiž členem klubu pražských otužilců. My jsme trénováni a zvyklí na plus 4 nad 0, tedy 4 Celsia. Včera bylo 6. Ale vy mě nevěříte, soudruhu doktore, co? Soudce, bych vám nevěřil, samozřejmě. Já vidím, že máte velké štěstí. Ano, to já jsem dítě štěstě. Narodil jsem se v květnu, ještě k tomu v neděli. Počkejte, ovšem tady v dotazníku uvádíte narozen 6. června 25. 25 se uvedl? Ale no jo. Znáte přece poměry na farách, ne? Starý farář byl strašný sklerotik. A místo květen napsal červen. A navíc to byl latiník. On psal i ten květen z C, cvěten, víte? S tím se si docela jist, tady co říkáte. Byl jsem u toho, ne? No tak. Jsem viděl. Maminka byla štěstně celá bez sebe. Kmotra tam měla 8 dioptrií, to si vůbec nevšimla, to pro ní nic neznamenalo. Dobrý všecko. No a tatínek ten s radostí nad tím, že se mu narodil kluk jako buk, podívejte na mě, že jo? Tak ten byl tak v podroušeném stavu, že nás vynesli tenkrát oba. Ovšem později jste musel... Později, strýc Krištof, později, až při zápisu do první třídy, ten na to přišel. Jenomže to víte, co za tu dobu všecko uplyne. Farář starý, sklerotik a latiník zemřel, přišel nový, byrokrát, no. Zůstalo při tom cervu, no ale měsíc tam, prosím, no. Mám na tom záleží, co druhu, docente? Vůbec ne. Nejsem docent, vůbec mi na tom nezáleží. Naopak, já vám mohu sdělit, soudruhu Pištoro, že jste přijat. Tak tohle oceňuji, blahopřeji k vašemu rozhodnutí. Aby se tomu rozuměl, člověka jako jste vy hledáme už půl roku. Můžu taky? Jo, samozřejmě, prosím. Jednu napak, potom, že? No, hledáme už, děkuji. Tak, já si myslím, že vám práce u nás bude vyhovovat. Hmm. Zajímavá, interesantní práce. Kolik? No tak, 2,5.
2,5. No ne, no samozřejmě prémie, různé odměny, podíl ze zisku. Pokud nebydlíte, máte naději na přidělení podnikového bytu? Dáte si kafičko? Velice rád. Kafičko, Boženko, kafičko, Boženko, kafičko. Boženko, kafičko. No tak, abyste to bylo viděl. Promiňte, já bych opravdu rád věděl, no tak, co tady budu dělat. Občas se nám stane, že nesplníme plán. Nevyhovíme kontrahentovi. To je běžné. No, lidé si stěžují. To víte, lidé jsou různí. Píší na nadřízená místa. Dokonce do novin. Podívejte, jak žasno. No. Kde na to berou čas? No. No víte, jsou takový šourové. No tak sem tam taky něco nedodáme, zmetek nám uteče, nebo zboží dojde na místo určení špatně zabalené, nebo rezate, nebo dokonce vůbec nedojde. No v podstatě, sami lapálí. No. Takže vaším jediným úkolem bude, abych tak řekl, zdůvodňování nedostatku a abych to řekl zcela přesně, vymýšlení výmluv. To je moje. Tak pojďte sem, podívejte se, tady mám ještě několik restů po tom vašem předchůdci. Tak, zítra pojedete do Peček a vysvětlíte, proč lokomotiva na 16. koleji, která tam stojí, jo, nejede. Jo? A kdyby si někdo všiml, že nemá uhlák, jo, tak vy už si něco vymyslíte, že jo? To je směšné, bude potles. Pozítří navštívíte lázně v Pardubicích a pohovoříte, proč vany, které jsme jim dodali před týdnem, potečou za týden. Neslyšíte? Já už ten potles slyším. Výborně. No a konečně tady v Chrudi mi budete jednat o ledničkách, které hřejou, ale nechladí. Přesvědčím. A tady je to ostatní, jo? Dostaň. Tak si to vezmete a... Prkotiny. Jo, prosím vás, ještě jedna věc. Nezapomeňte si koupit teplé prádlo. Já teplé prádlo? Tedy... Teplé prádlo. Promiňte, soudruhu, osobní referente, ale to je poprvé, co vám tedy přesně nerozumím. No tak váš předchůdce totiž v nápravném zařízení trpí chladem. Rozumíte? Beru! Přišel pan Fundatka do baru v Monterkách. Vydá vrátné Češi, já vás tak nemůžu pustit do baru. On říká, proč ne, já jsem pracující a mám nárok se pobavit. Říká, no vám to právo nikdo nebere, ale musíte mít nějaký společenský úbor. On říká, jaký pak společenský úbor? On říká, vy nemáte sváteční šaty. On říká, to mám, ale přece se nebudu ve svátečních šatech válit pod stole. Ve Vlašimi měli karneval. Přišel tam, lépe řečeno, zcela nahatý pán. Panika, děsná panika, SMB, sanitka a tak dále. Říkají, co tady děláte? On povídá, já jdu na karneval. A říká, jak to a za co jdete? A on povídá, za maják. On říká, jak to? A teď mu se začal točit a povídá, teď něco vidíte, teď nic nevidíte, teď něco vidíte, teď nic nevidíte. Takový starší manželi leží večer v posteli a každý z nich si čte nějaký románek. Ženička, jak si ten románek dočte, položí na noční stolik a obrátí se na starouška, povídá, a poslouchej, staroušku, mohu už zhasnout? Staroušek povídá, ty můžeš, ale lampu nech svítit. Tak je údolí zázraku. Víš, co je to údolí zázraku, že jo? No to je údolí, kde se dějou zázraky, asi jako naše televize, že jo? Tak v údolí zázraku jde takový chlapík a volá, zase budu chodit. A vidí ho tam kolega a ptá se, pocem, ty už jsi se napil tý zázrační vody? A on říká, ale houby vody, ale mě někdo ukradl motorku. Vidíte? Člověk se může splíct několikrát. Pyrotechnik akorát jednou. Leda, že by se uměl převtělovat. Jako já. Skutečně já předtím, než jsem byl Pepek, já jsem byl Veverka. No hej, já jsem byl Veverička. Jsem sbíral oriešky. Vo Vysokých Tatrách, hej. V Národném parku. U takého vinného sklípku. Tak já si umím vybrat flek, ne?
Tam seděl taky oni, i mal demižón, tak si vínko nalival. Já jsem len tak prihopkala a len těmi očkami jsem vravila, můžem si zebrat oriešok, čo pověš? A on, zober, veverička, zober. Tak já na strom se brala vořek, dolů zahrabala, na strom se brala vořek, dolů zahrabala, koukám, dědek je sákanej nahoru. No já mu to opucovala teda. Ovšem, on se najednou probral a kouká místo ořechu telegrafní tyč. Teď se naštval, popad obrovský balvan a hypně s tím po palici. Teď najednou tma, já placatá. A první, co mě napadlo, tak a ořechy v čoudu. Že já tam jeden ořech nenechala. Ovšem najednou přede mnou anděl, 3metrovej, on vypadal jak poštovní holub a řval na mě, jako Veverka si skončil a od teďka seš vrabčák. Skutečně já prožil takových věcí. Já najednou hnízdě, sluníčko svítilo, pár bráchové poletovali okolo, celá rodina v luftě. Teď já jsem dělal, že neumím lítat. Jak byla řeč o lítání? Neumím. Neumím. Já jsem myslel, ty starý mě boukrmi do smrti. Jo, to by museli být poměle, da? No ne, mně se to málem nevyplatilo. Skutečně já jednou odpoledne koukám z hnízda. Držím se zábradlí. A najednou vidím, jak po louce si to žene přímo ke stromu takový malej kluk. Mrňavej, zrzavej, pijatej, kšandu přes břicho, samej defekt. Teď rovnou ke stromu, po stromě nahoru, rukou do hnízda. No já uhybal, jo. Kam zmizíte, my měli garzonku. Teď on mě chytil, se mnou dolů a říká, hele, vrabčák! Vrabčák a neumí lítat. Vohnul takhle větev, dal mě tam boink a já yeah. On mě chytil do čepice zpátky, boink, yeah. No já měl letecký den takhle. Ovšem na večeru jsem to uměl, ale jemu jsem nic neřekl. On vohnul takhle silnou větev, dal mě tam boink a já letím, tadadá. Ještě na něj dělám ksichtíčky, otočím hlavu a proti mě kocour takhle otevřenou tlamu. Já si uvědomil, že o mě nenaučil brzdit. Tak já těma křídlkama mydlím. Jej! Kocour cvak a zas ten anděl. Řval na mě. Jako vrabčák si se absolutně neosvědčil. Bo teďka seš pepek. A tím končí můj rodokmen. Oslaďte si podle chuti, pane Bucala. Magdičko, řekni panu Bucalovi ten vtip, co jsme slyšeli včera o tom, tam u těch... Jo, no my jsme slyšeli včera báječný vtip, který vám musíme povědět. To se zasmějete, no. Tak jistý mladý muž, turista. No tak. Zabloudí v Karpatech. No spíš v horách, jako. No jistě, tak v Karpatech nebo třeba... Na Pradědu nemůže nikdo zabloudit. No. No dobře, no tak já myslím, že v Karpatech a na tom celkem tak nezáleží. Tak ten mladý muž jde lesem, najednou vidí před sebou světýlko, namíří si to k němu, objeví se chalupa. V té chalupě bydlí sedlák se svojí manželkou, viď? On je starý, ona je mladá a hezká. Mladá? No, to se může říct. No já vím, ale já to zdůraznuju, pač. To je strašně důležitý. No. Tak, oba už leží v posteli. Ne, neleží ještě, viď? Jeden kospět vlastně. Ne, počkej, já to povím za tebe. Manželka neumí tak vyprávět vtipy jako já. Je to takhle, pane Pocala. Tak jistý mladý turista zabloudí v Karpatech. Jsem říkala. A najednou vidí světýlko, no pravda, to jsem převzal, tak když to neví, tak řeknu, já to nevím a depletu. Je to takhle. Dva starý lidi bydlejí v horách, který, on je starý, ona je mladá. A hezká. No to už si říkala, A bydlej tam ve šrubu, nemají tam celkem nic k jídlu, akorát jednu konzervu a tu si musí šetřit až do příštího trhu. Najednou někdo zabuší na šrub. Ne, začuká. Začuká, prosím tě, zkus začukat na šrub, zmrzlej. No, to neuslyší. Může slyšet nikdo vevnitř.
či zabuší, že aby ho slyšeli, odevřou, že on žádá o přístřeší. A oni říkají, tady nemáme místo, mají tam akorát jednu postel a v té leží. Oba dva. No samozřejmě, že on tam není na bobku. Samozřejmě leží, páče to daleko příjemnější. Ježíš, tak to abych nesnesla. Ne, fakt. Ležet vedle někoho, kdo třeba v noci kope ze spaní, to abych nesnesla. Pusinko, o tebe se taky nejedná. No já jenom, že ty jsi říkal, že to je příjemný, já na tom nic příjemného nevidím. Nepřerušuji. No prostě... Zase si to nasypal na koberec. No tak sakra. A turista... To není problém odpěrnout do kopeň. Magdi, to neotravuj. A najednou je turista v předsíni. Úplně promočený, nastydlej a žádá toho sedláka, aby ho tam nechal přespat. Sedlák říká, no jo, mohl byste tady přespat, ovšem s mojí manželkou v posteli. Ne, tak... Karle, takhle to není. Přece ten turista má spát uprostřed mezi sedlákem a jeho ženou. Pro mě, za mě třeba uprostřed, ale já nechápu, proč by měl jednoho z nich přelejzat. To je úplně jedno, ne, kde spí. No ono jedno to není, protože v tom je ten vtip právě, víš. A v tom vůbec není ten vtip. A na tom je to založený, prosím tě, nech mě, já to dopovídám, pane Bucula, tak tomu vůbec nebudete rozumět. Podívejte se, ten turista má ležet v posteli uprostřed vedle svý ženy a jejího sedláka. No blbnu, no. To samozřejmě. Nech to, prosím tě, vy mi rozumíte, pane Bucela. Ten turista bude ležet uprostřed mezi sedlákem a jeho manželkou. No. Venku je bouřka. Ale vůbec žádná bouřka tam není. Je klid, ticho. Oni spějí hlubokým spánkem a v tom zaborácí hrom. No. Ale až teprve teď začne bouřka. Sedlák se posadí a povídá ženě, zvoní telefon. Jo, zem. Horák. Nepovídá sedlák, to povídám já. Zem. Telefon. Kdyby mě to hledal, tak to nejsem, nebo až zavolej později. A ten ahoj, Pavle. Povídá, ne. Podívám se na kozy. Karle, pokoza. To podívám se na kozy. Musí se jí podívat po kozách. Ale Karel, ne. Podívám. Karel, ne, ty kozy patří tomu sedlákovi. Protože kdyby se náhodou utrhli, on není doma. Večer, jo? Promiň, že ruším. Pavel říká, že když nejseš doma, takže zavolá večer. Dobře. Já už to dopověděl. Jak to můžu robit, porád do toho skáči. No tak prostě ten sedlák jde ven. A jak byli je venku? Nepřejete si ještě kávu, pane Bucko? Ne, děkuji. Jo, vy máte ještě. Jak byli je venku, tak ta selka povídá... Nepovídá, přece ne hned poprvé. Ona to řekne, až když von jde ven potředí, to mě právě na tom připadalo tak směšný. Na tom vůbec není nic směšného. Ten sedlák jde ven a hned se vrátí. Nevrátí. Vrátí. On tam zůstane dlouho. Mezitím ta mladá žena strčí do toho turisty a řekne... Vůbec nic neřekne, sedlák se vrátí. Nevrátí. Vrátí. Nevrátí. Vrátí, jenomže hned jde zase ven se podívat na kozy. No to si říkal, prosím. To si třikrát říkal, nejmíň. No. A zapomněl si říct, že ten turista mezi tím dostal hlad a oni říkají, že mají doma kousek sejra. Ale žádnej sejra, konzerva tam je jedna, jediná. No. Jo, jenom, že tu si musí nechat do příštího trhu. No. Správně, no, tak vidíš, tak jsme se dohodli, no. A teď to jde. Lezou do postele, jo, a ta, když ten sedlák se dívá jako na ty kozy, strčí do toho turisty a povídá... Na. Ježiš, blbost, prosím vás, neberte ho vážně, vůbec neřekne na. Ona strčí do toho turisty a řekne, teď by byla příležitost. Ta selka strčí do turisty a řekne na. Prosím tě, ne. Hrgot, nech je to dovypravovat, ty úplně zničíš poentu. Prosím tě, nežme, já zničím poentu, já jsem ten vtip začal, tak ho taky dokončím. Ty jsi ho začal, selka... já jsem mu začal, vidíš, jak seš pitomej. Ať jsem třeba blbý, ale dokončím to sám, až ty to nedáš dohromady. A ty s tou svou sklerózou, viď, ty jo. Ty ale sprostý, ty se vyznamenáváš tady před panem Bucálkem. Lidně se, prosím tě. Já, že mám tu paměť, že nemám, ty. Nesmí se takovým svým idiotským smíchem, ty hysterko, hysterická. Víš, co o tobě říká moje máma? To mě nezajímá. Že jsi hulva. No jo. Tvoje máma, to je drbna, ty se bojí celá ulice. Za to tvoje maminka je fajnová. Minulý Vánoce se servala s jednou bábou, zajíce až ho přetrhli. To je toho, ale tvoje maminka, ačkoliv jsem jim zval, neviděla ani jeden díl Eiffel věka. Viděla to u sestry. My jsme náhodou česká rodina, ale vy... Co my? Vy! Co my? Co my? Vy jste rodina alkoholiků! Nebejt mě a mojí mámy!
tak jsi skončil ve škarpě. Bože, proč já jsem radši v té škarpě neskončil? No jo, ale co ta Selka vlastně na tom turistovi chtěla? Já vám to takhle skadeřím a je to hotový. A řeknu vám, je to pěkný, jste krásný čel. No, do studia 5, jo? Jo, a co ty ruce? Tam je taková vana, takový necky a v tom jsou saze. Tak si v tom ty ruce vyválíte, jo. Když tak se v tom můžete vyválet. Aha. Celý. Rekvizitář vám dá vidle, no a strašit už musíte sám. Děkuji. Mašte, režitě, je strašně nervózní, spěcháme dneska. Pánové, další. Moment, já tady byl dřív. No, pojďte. No, pojďte rychle. Dobrý den. Vy jste pan? Koranda. Jo. Tak na to skočíme a dáme se do toho, kde to mám. Tady. Pane Kovanda. Koranda. Režisér chce, abyste vypadal hrůzostrašně až odpudivě. Tady mi režisér udělal takovou poznámku, on je to šprýmař, že byste měl vypadat jako havran na smetišti o půlnoci. To už mohl rovnou připsat, že v tunelu. To přece nejde. Jako proč to nejde? Nebo... No, proč to nejde? No tak, havran je černý, půlnoc je černá, v tunelu je tma, to byste na té obrazovce nebyl ani vidět. Já jsem černý taky. A nejste sám. No. Ale ono, to nějak uděláme. Hlejte se, já už jsem si poradil s jinýma věcma. Já vám řeknu, až budete z tohohle křesla vstávat, tak budete vypadat strašně. Jak vás tak dělám? Víte, že se mi zdá, že vás ten režisér nevybral špatně? Že to trefil, vy opravdu vypadáte strašně. Vy kdybyste tady měl šupiny místo kůže a kdybyste dokázal přetáhnout ty spodní klapky přes horní, no vidíte, víte jako co vypadáte? Šumec. Ale kde pak šumec, to byste tady musel mít žábry. A. Oni by se vám tam nevešli. Vy vypadáte jako varan. To vám je vošklivý zvíře. Takový parchant, kouká to na vás, nehne to hubou, očima, jenom takhle tím jazykem to furt dělá. Manželka si to ekluje. No. Já před časem jsem ještě hrál milovníky, pane. No jo, jenže tu já jsem byl v dupačkách. Měl jsem botičky, postel ze síťku a tady jsem měl napsáno mazlíček. Helejte si, já vám dám tyhle ty upíří zoubky, ale nandejte si to sám, cvakněte si. Pozor, hlášení! Zavražděný u závor do studia 5. Pane Masker, nezlobte se, ale já už musím věřet. Prosím vás postupně. Ne, mě už musíte ale teď... Ale v pořadí si tady rozhoduju já. No dobře, jenom že no nemůžete, ale v 503. Podívejte si, já jsem se od rána nezastavil. Vemte místo, sedněte si na svý místo. Podívejte se tamhle. Hasterman, vodník, těch barev. No, to jsem dělal já. Já jsem tady od 5. Tamhle, šílená baba z lomu. Podívejte se, 3/4 hodiny jsem si s tím hrál. A vy mě tady budete, co mám nebo co nemám. To je den. Já vám řeknu, já tyhle ty moderní pohádky nemám rád. Posunovači, 2. Ty naštěstí přišli špinaví už z domova. Výpravčí mu se mu dělá akorát červený frňák. A do toho 14 čertů. No to si představte. To je 28 rohů. Rozumíte? Já. Všecko z ruky dělaný. On vám režisér řekne, tak jim dejte volský rohy. Těch je plný magazín. Volu? Jo. Ale nepák. Volských rohů. Jo. No vidíte. No. Jenže už jste viděl čerta... S volskýma rohama? Já. No. Já ho viděl akorát namalovanýho na zdi. No pozor, nemluvte mi s tím. Helejte se. My máme jenom jedny, víte, a teďka každý třetí pořad je horor, takže ty zuby se nezastaví, to jde prakticky z úst do úst. Já. Tak co tu máme ještě? Já jenom, že pan, jak na to pan režisér přišel na ty zuby? No dělá to moderně, no, tak já. Co tu máme dál? Ukousnuté ucho, natržený nos, zlomená sanice, to bych vám nedával, ne, já bych vám to... Vy máte tenhle spodek takový mohutný, takový marciální, víte? Jo. Zlomená sanice, to byste to tam jakože máte párátko nebo špéry, navíc by vám to vylejzal, to nedělá dobrotu. Navíc je to z toho seriálu o mládeži, má se točit pokračování. Maskerna! To ne... Co to? Zavražděný u závor do 5, ale rychle! Tak pane Masker... Na mě už čekají v 5. Nedá se nic dělat. Prosím musíte vás, ale co bych vás musel? Já vůbec nic nemusím. Já jsem tady hlavně sám. No dobře, sedět, ale to... Ale co dobře? My jsme tady původně měli být 3. Na poslední chvíli 2 chlapy vemou. Na nějaký předvánoční výlovy do Třeboně. Co tam ty maskéři můžou dělat? To řekněte mě to. Lepí kaprum fousy a dělají z nich slunce nebo co? No, taková legrace to nebyla. To je ono.
No jo, tady je to. Podívejte se. Sekera v hlavě. Ale... No to je ono. To vám bude sedět. Počkejte, sekera. Já vím, že pan režisér chce jaksi nový pojetí, víte? No jistě. Ale sekera v hlavě... To je pro vás to nejlepší. Jo. Věřte mě. Sekera do hlavy, to je jediná věc, která tam patří. No navíc jo. Ve vás se to všechno tak vzácně snoubí, víte, vy jste vošklivej, tlustej, ještě jste mrňavej, nebo se mi v té židli nějak vrkláte. Tak, no, podívejte se, já vám to krásně nasadím a uvidíte, jak se vám v hlavě udělá jasno. No, co tomu říkáte? Víte, já to zkoušel s nožem, víte? Nůž to vypadá lacině a vidlička v hlavě, to je taková špatná komika, jako od ženský, že vám to tam zapíchá tchýně. A co takhle sekáček na maso? Jo, jako na led nebo na maso. No. Ten je veliký, on se třpití, víte? To není dobrý, ono to v hlavě vypadá na dálku spíš jako ozdoba. Ta sekera je nádherná. Musíte, ne, takhle musíte nosit trošku hlavu, ono by vám to tadyhle na nos dělalo stín. Takový nepříjemný stín. Právě, já mám pocit, že ta sekirka, víte, to topůrko, že to je moc centrální. Kdyby to šlo trochu ležerněji. Já jsem to tak původně myslel, vy myslíte taková barokní symetrie, je to pravda. Věříte? Jo. Vy máte takový ksicht jako park, víte, je to takhle moc centrální. Já to takhle trošku stáhnu, ono to bude takový frajerštější, takový, možná, že se v tom budete líp cítit. Jo. No prosím vás, pospěšte se, rejža zuří. A co vy tady, teď vy máte být dávno na kolejích. Dejte mu tam trochu krve, to nějak vypadá. Já dělám, co můžu, Rik, já. Počkejte, jaký koleje? Ale... Co pak se to točí ve vlaku? Vždyť je to středověk. Já vám řeknu, já nejsem maskér, já jsem tady svodidlo. Hromosod, víte? Každý si přijde vylejt vztek. Každý mi jenom nadává. Já vám tam tu krev takhle přidám, jakože to stejká po té ráně. Ono to vždycky tu postavu tak pěkně oživí. Takhle. No, a tady jenom takovou čupku, jakože vám praskla cévka. No, teď to vypadá pěkně. Pane komanda, jste hotov, prosím vás, rychle do té pětky, na ty koleje, lehnete si tam k těm šraňkům, jo? Šraňkům. Ano, ke šraňkům. Zahora. Běžte, prosím vás, uháníte. Další. Vy jste mu dal. Ten vypadá, ten Kovanda. Koranda, on hraje prince Dobromila. Kovanda jsem já. A já jsem ten zavražděný uzávor. Teď jsem zvědav, jak ze mě uděláte prince. Děláčku, věř mi, já nejsem pání. Podívej, nemám stání, jen začne česve hrát. Miláčku, nespoutáš mě ni pouty, já neznám tiché kouty, neumím klidně stát. Mám obrovský talent býti herečkou, každý režisér je nectižený horečkou. Ha, ha, ha. Miláčku, budu filmová hvězda, o jaké se ti nezdám, i když budeš rok spát. Nějaký blbý, co nemáš? Jsi to není trafný celý. Proč by to měl být trapný, jsme tady my. A navíc používám finty z hitparády, dávej pozor, jo? Pozor. Stalo se to nic? No to už byla ta finta, ještě umím tohle, pozor, jo? To už bylo ono. Budem zpívat, pozor. Já, když ke mně přijde pán z Kyticí, uslyší jen můj smích zvonící. Miláčku, věř mi, já nejsem k vání, podívej, nemám stání, jen začne jazzben hrát.
když ke mně přijde pán s kyticí, uslyší jen můj smích zvonící. Miláčku, věř mi, já nejsem k mání, podívej, nemám stání, jen začne jazz band hrát. Mají, chleba mají dost. Měla jsem v řeznici, ohřeju večer párky. To jste šťastná ženská, že můžete dát tomu svýmu párky. Můj muž by je nejet. On nedá párky. Na fotbale to jo, ale k večeři musí mít polívku. Dejte pokoj. Jo. Tak ten můj, ten nemusí mít teplou polívku, ale teplej příkrm vždycky. Ten můj musí mít teplej příkrm a ještě k tomu polívku. Každý muske je zmetek. Cože? Jak to? Jak to, prosím vás? Zmetek. Prostě nedokonale dotvořený tovar. Ne, že by za to přímo mohli. Oni jsou to většinou chudáci, víte? Mužský a chudáci. Chudáci. Byli vyrobený první dámo. Vzpomínáte si ještě, jak to dopadlo, když jste si prvně šila sukni? Zmetek. Nahoře volán, dole pasovka. Toto dane. Já jsem měla volán nahoře i dole. No. Vzpomínáte si, když jste prvně zadělávala knedlik? Zmetek. Ani mi nevzpomínejte. No. Strašnej, co? A Adam byl vyrobený první, proto se chudák nepoved. Jo, když člověk dělá něco podruhý, tak velmi dobře ví, čeho dal prvně málo nebo hodně. To Eva, Eva ta už se povedla. Podívejte se, dámy, na sebe. Tělesně jsou muži poněkud méně dokonalí, že? Ano, ano, a není to jenom žebro, co jim schází. Ale hlava, myslím, mužská hlava, ta se přece jen někdy použít dá. No, pokud se týče samozřejmě rozhledu takové občanské orientace. Prosím vás, už jste někdy viděla mužského, aby se vám zorientoval v situaci, když se vám dítě počůrá na návštěvě u předsedy místního národního výboru? Ovšem jsou okamžiky, kdy je člověk potřebuje. Okamžiky? Prosím vás, jaký okamžiky? Například, když stěhujete kredenc. Jenomže moclikrát, dámovi, v životě stěhujete kredenc. Já mám takový hobby. A co technika? Dámy, stroje, vynálezy. Ano, v tom jsou nepřekonatelní. Když vám vybuchne papíňák s držkama, nebo když vám pračka rozmetá prádlo po celých Vršovicích, tak je u toho zaručeně mužské. Pravda. Promiňte, že obtěžuju. Dobrý den, pojďte dál. Jsem tady dobře na zprávě bytového fondu. Ano, ano, velice správně, pojďte dál. Já mám takovou prosbu. A no, prosím, ale příteli, příteli, můžu vám říkat příteli? Prosím, jak si přijete. Příteli, příteli, dneska už se neprosí, kam pak na nás s prosbou. Dneska klidně a otevřeně, já žádám to a to. A my co? No, my co? No, to právě nevím. No my přece vyhovíme, my zařídíme. Pojďte dál, posaďte se. To by bylo krásný. No, jaké pak by bylo, to je krásné. Protože my jsme tady kvůli vám a nikoli vy kvůli mně. Já jsem ovšem nepřišel kvůli vám. Já jsem přišel kvůli záchodku.
A tak pardon, promiňte. Vy nám ho jdete spravit, ano? Ne, já bych si ho rád postavil. Já totiž bydlím v takovém starém baráku na společné chodbě. Aha. Pavlače, znáte to? No jak pak bych to neznal, ale příteli, jednou to všechno zbouráme. Aha, to než se do toho pustíte, tak to spadne samo. Nač ten pesimismus, prosím vás, nač ten pesimismus. To pochopitelně nemůžeme všechno změnit najednou, že? To musíme dát za pochodu, že? Jak bych vám to řekl, já bydlím na společné chodbě s pěti rodinama, víte? Ale... No a to si dovedete představit ten provoz. No to jistě, to jo. No příteli, ale to musíte řádně naplánovat. Podívejte se, rodina číslo jedna, tehdy a tehdy, šup. Rodina číslo dvě, tehdy a tehdy, šup. Dobré plánování dělá divy. Jenomže příroda ta dělá ještě větší. A tak, abych vám to vysvětlil, no. Tam u nás dole v prvním štoku bydlí takový hulvát. Já. Je to nějaký bývalý zápasník nebo co? A představte si, já už jsem seděl uvnitř. Jo. A on mě vynes ven. Prosím vás, takhle v sedě skrčenýho? No tak to jste si měl stěžovat na domovní správě. Já jsem si stěžoval. Ale on mě řekl, že už mě tam nikdy nepustí, tak prosím vás, já se s ním přece nebudu handrkovat až do smrti. No. Tak jsem se rozhodl, že si postavím WC svůj vlastní. No to je vynikající nápad. No takže se do toho hned pustíme, že ano? Vy mi s tím pomůžete? No samozřejmě. No tak samozřejmě, že já ne osobně, ale i když donesete jaksi plánky té přestavby, tak... Ale no tak to je jednoduchý, já vám to hned nakreslím tady sám. Ale no počkej, to nejde, to musí architekt ve 12 kopiích a provedeno tiskem. A kdo to natiskne? To oni vám tam řeknou, oni jsou na to zavedeni tam. Dále tady musíte mít vyjádření požárníku, ano? Ale tam nemá přece co hořet. Příteli, to byste se divil, co dneska všecko může schořet. Je to jistě starší dům, že ano? No jistě, ten je stavěný ještě za Žižky. No tak to musíte mít vyjádření památkářů, pane. A kdo vám to bude stavět? No tam u nás v ulici je takovej děda jeden, on je to bývalý zedník, víte? Jož, ale to nejde, na to přece musí být firma. Ale on je rozznámá firma tam u nás v ulici. Pochopte, prosím vás, to není jenom o tu stavbu, a co například kanalizace. No to se snad dá napojit na první poschodí. No vidíte, a na to musí být další firma. No a to jsme ještě nemluvili o stavebním materiálu. Kde ho budete schánět? No prosím vás, když to bude stavět nějaká firma, tak si snad sežene materiál sama. Naivo, firma musí stavět a ne schánět materiál. No a jak to tam máte s proudem, jaký tam, co proud? Vody, vy myslíte, já myslím jenom takhle na zatahování, na řetízek. Ne, na řetízek, ale prosím vás, elektrický proud, jaký tam máte napětí? 120. No tak to je vyloučené, nemůžu povolit. To musíte předělat na 220. Proč to? No proč? Protože za 10 let už bude všude 220. Konec konců, mě by stačila i svíčka. Ani to neříkejte, to je velice nebezpečné. Víte, jak třaskavý je bioplyn, čověče? No to musíte mít aspoň tu trafostanici na to. No jo, ale kde ji postavím? No kde, já to nevím. No, někde vedle, ne? Vedle mám ložnici. No tak tím líp, aspoň se nemusíte dohadovat se sousedama. No jo, ale kdo mě to postaví? Další firma. No to je firem, jako kdybych stavěl přehradu. Já mám takovej dojem, co? Že než to všechno dám dohromady, takže už ani ten WC nebudu potřebovat. Ale příteli, nezoufejte, lidský život se prodlužuje. Podívejte, už ani století starci nejsou dneska žádnými bílými vranami. Prosím vás, můžu vás poprosit o skleničku vody? Ale příteli, dneska už se neprosí. Klidně si řekněte, bouchněte si do stolu, poručte si. Tak mě sakra, dejte flašku koňáku. Thank you.
koukám pořád na ty kytky a přesně do takových jsem upadl na hubu, když jsem lez za princeznou Rohanovou. Nepovídej. Vy se budete, asi mě nebudete věřit. Moje první láska, když tady vidím ty kytky, to je přesně ta barva, to je mě to slavý aranžma. Moje první láska byla princezna Rohanová. Neměl bych to vytávat, nejde to tak vytávat. A ona o tom věděla? Ale mě bylo 16 let, tak když se Jirko, ona o tom věděla? To všechno vysvětlím. A kdyby jim rád? Já jsem se tam léčil v Sychrovském sanatoriu, to je zámek Sychrova, no kousek dále sanatoriu. Já jsem tam měl exudát, jo, brali mi litra půl vody. Plic. Já mám kámen, mě. Tam jsem potom jako rehabilitoval, tedy tento sanatoriu. Já tam jsem bloumal kolem toho zámku a tam ten kníže Rohan žil a občas výjížděl s těma dcerama šesti do přírody. V takových neurčitých dobách. Já to nevěděl. A teď jsem u toho zadního vchodu, jo, a tam výjíždějí ty bílí koně, já tak na ně koukám, už tenkrát jsem si říkal, holky, vy jednou špatně dopadnete. A v tom se ta jedna Kateřina na mě otočila z toho koně takhle, nepřání. Takhle, vím, že byla trošku pihovatá. A no, já jsem necítil žádný třídní odpor, tedy to... Já jsem byl v tu ráno, jako když mě zabije kůl do země. Mě museli otáhnout, já byl úplně bušení, srdce jsem z toho měl. Já tak zblbnul, bylo mi malonko něco přes 16. Ty jsi to vysvětl jako významný... Ale proč já jsem tam chtěl přelez? Představ si tu drzost toho parkanta, že druhý den dopoledne už jsem tam byl a číhal jsem, ty holky tam vzadu si rádi ničem, ty mohlo být 11, tak asi letý Kateřině, a já tu drzost jsem přelez ten plot a teď jsem se tam plazil od keřičku ke keřičku, zapomněl jsem v té blbosti, že z toho zámku je krásně nadhled, že mě tam pozoru. A taky, když jsem byl už těch holek asi takových 6-8 metrů, tak najednou kňav, někdo mě bav za zadek a odnes mi jako balík panu knížeti do pokoje. A tam mě postavili a viděl jsem na těch očích toho Rohana, že se spíš baví, než je rozdobrej, pač to tam pozoroval celou tu dobu. Zeptal se mě na jméno, samozřejmě já mu odmeldoval jméno, pán, no jaká, a prosím, kde jsem tam, na ty zahrady k nám. Já pán, pač jsem byl parkant, byl kofíkaný, povídám, já jsem chtěl dýchat lepší vzduch, paní. A jo, sakra, lepší vzduch, a jak se jmenuje? Tak jsem kápnul, božkou pán Kateřina, pohárko, ty se chceš ženit, a prachy máš? Pán, no prachy nemám. Pán, tu musíš jít na prachy. Pak přijď a nějak se dohodneme. Zatím jdi, tady máš pomeranč a vyhodil mě. No, já jsem prachy potom, skutečně jako jsem prachy vydělal a to zase byl švorc už. Je zajímavý, když dívka chodí s mládencem, tak doma říká, to je takovej kavalír. Nikoho nenechá, kdo je s ním u stolu, aby si to platil všecky. Bere to za kladnou vlastnost. A jen se vezmou, tak už... On to každý oplatí. A v Ivančicích patřilo k dobrýmu tónu. Prostě na Silvestra rodiče nás svázali do kozelců a šli do besedního domu. No tam se různě prostě prezentovali ti manželé a všichni, včetně mý maminky vždycky. Ti už dáváš zoufašku a tamhle všichni tance ještě nedali ani jednu. A teď tam tak nevraživě a takhle sráželi ty muže v tom rozletu. A jediný tam byl svobodný. Byl to synovec Petra Bezruče, Tonda Vašek, jeho tatínek, bratr Bezručův, byl ředitelem gymnázia, byl velice oblíbený, byl to společenský typ prostě v těch Ivančicích. Taky se nevoženil, pač to nestihl v těch všech povinnostech. A ti tatínkové, prostý lidi venkovský, pochopili tuhletu psychiku těch vdaných žen, šli na toaletu, každý dal 400 nebo 300 Tondovi Vaškovi a teď ten se točil. A teď ty maminky jak vyměněný. Nalej si taky, ten už tam chlastá čtvrtou. Je to krásný. Ale já vám něco povím. Já mám švagra. Jak se, každý se shodneme na tom, že ideálem ženy je Venuše třeba. Víme, jaký mají být klasický rozměry všeho. A zase ženy vědějí, jak má vypadat chlapač na diskobola. Ale kdybychom tohle to chtěli nalít v životě, tak zůstáváme všichni svobodní a nebereme se. Ale pak najednou ta příroda je taková láskyplná a prozíravá, že sleví trochu. No tak já mám švagra, který prostě je jediný možný, aby si já nemůžu jmenovat ty svý sestry a tohle sestřenice, protože já tam za chvílku jedu. A jediný možný, koho si mohla vzít.
rád se napije, ale už zjistil, že to stihne jedině, když přijde větší návštěva, tak v tom pofru, jak se vítají, se rychle musí ožrat. Jinak už potom zase ho zatnou. A druhý den, když ta návštěva se zdrží a pijou pivo a on takhle takovýmhle okýnkem na dvůr kouká ze špajzu a pá, taky bych si dal. A oni, tak pojď, pá, já jsem dneska v trestu. A krásná byla ta zarputilá poslušnost, když se mu podařilo opoutit, prostě rychle se v tom fofru picnout a dokonce utíct s tou větší společností rodiny do takového lesního parku. A mezi tím tam zůstaly jenom naše ženy a povídali si o nás a pomlouvali nás. A do toho přijel nejslavnější příbuznej z naší rodiny, jistý Otto. My jsme se vrátili, náš švagr řekl nerozsvěcovat. Ono stačí, když ráno pozná, že jsem s váma byl, Lidunka, aby byla klidná noc. Ale našel tam papírek a tam ta Lída mu napsala. Joško, lehni si na Otto, rozdělovací čárečka, man. Lída, protože na tu jeho postel položila někoho jiného. A on tam takhle porád stál z ulice světlo a mi, co je, co porád dělá? Tomu nerozumím. Lída mi píše, abych si lehl na Otu. A mi, proč na Otu, on pá? Tomu taky nerozumím právě. Ale to by byly zase ráno keci, já si na něj lehnu. Teď do rána už moc nezbývá. A lez na toho vzácného hosta, který ovšem tím, že tam byl se samýma ženama, tak už taky něco vypil, takže probíhá pá. Co je? Co se to děje, on pá? Lída napsala, že si mám na tebe lehnout, pá. Tak už si lehni a nevrče, ať píme. Všichni to poslechli. Je zajímavé, že třeba na jevišti, když se někomu stane alkoholická příhoda, takže se muži chovají úplně jinak než ženy. Chlap, když trošku jako je takový, tak se mu snaží všichni pomoct a on je vděčný za to. Ale já jsem měl takovou příhodu, kdy si v jednom divadle znám, hrála katastrofu jedna kolegyně a tak se opivnila přes příliš, že nebyla, byla celkem střízlivá, ale neměla mundšprech, jo, neměla vlastně diksi uvěřál. A teď prostě my jsme zjistili, že nemůže mluvit moc, tak jsme se rozhodli v šatně rychle, že budeme říkat všechno za ní. Takže jsme ji takzvaně nepouštěli ke slovu, říkali jsme, my víme, co chceš, a to jsme to říkali všechno za ní. A ona tak seděla na takovém tom trůně a všechno nás pozorovala. A pak najednou se říkala, když jste tak chytrý, tak si to hrajte sami. Takhle my jsme na Slovensku, vlastně my jsme jenom promluvili a hned nám zakázali mluvit slovensky. Dělali jsme film, kde Jirka hrál ředitele podniku, stala jeho ženu a mají starosti se svojí dcerou. Já jsem hrál Pato Lízala. Ještě jsem nebyl vyhraněný tak tiberecký a takový úřednička. A podávám tam svýmu řediteli nějakou prostě informaci. On mě za to takhle poklepal a povídal, líbí se mně, že se činíte, nepřijdete zkrátka. Ale to bylo, to jsme měli točit předtím, protože tam už měli být nějací. My točili jenom sami dva, kdy já po tomhle, co mi říká, mám říct, děkujem pěkně, sudruh riaditel. Nic jinak. A Jirka dokonce má říct slovensky prosím, což je jako česky prosím. A do toho vbíhá Steluška Zácokapa, tata, ňaňa zase pravila, že ta naše holka, tohle všecko. My pořád jsme to říkali normálně, jenomže najednou tady už na klapku nereaguju. Ale jestli na Slovensku jsou hlučnější ty klapky, nebo jsem cítil tu zodpovědnost za používání cizího jazyka, který je krásný, měkký, tak mi najednou to přišlo strašně málo slovensky a naostro jsem řekl, děkujem pěkně, sudruh riaditel, já. A teď Jirka měl pocit, že tam chci vyniknout, tak místo prosím pá, presiam. A přišel tam z toho zázroka a povídá, Ťaťa, ňaňa, maňa, paťas, já s těma blbšema hrát nemůžu. A o týdnu jsme tam mluvili jenom česky a přemlouvali nás. Dnešní sportovní ozvěny obohatí rozhovor se známým motokrosovým jezdcem Australanem Wendy Matejkou. Prosím, Wendy, posaďte se k nám do studia. Pro nás je zajímavé, že prarodiče Wendyho Matejky pochází z Československa, konkrétně ze Strakonic. Wendy, vy se prý po létech připravujete u nás v Československu na známou motocyklovou soutěž terénních jezdců, takzvanou šestidenní. Proč se nepřipravujete doma v Austrálii, tedy v Melbourne? Melbourne je placka, rovný jako stůl, nikde ani hrboulek.
No ale přeci v Austrálii jsou široké pláně, nádherná příroda. Well, krásná příroda je u nás v Austrálii a proto si ji obyvatelstvo chrání. Tam nemůžete jezdit s motorkou, jak vy říkáte, křížem křážem. A také naši divoši australští motocrossu příliš nefandí. Vy vidíte můj nose? No, z profilu moc ne, zepředu trošku ano. To bumerang udělal vizit návštěvu na mým ksichtiku. Chtěl jsem ho domorodcům vrátit, ale on navštívil mě podruhý. Trénink u nás v Austrálii není simple, není jednoduchý, stojí moc dolarů. Takže Wendy, u nás je to lepší? To vůbec nedá srovnat se. Minulý týden jsem se svou Yamaha jel kousek za Prahou přes takové poličko. Byl to majetek jakéhosi Collective Farm. Jak vy říkáte JZD. Wendy, my říkáme JZD. A oni chytili mne a já myslel, že půjdu do prison, do vězení, kde šerif dá velikou pokutu. Ale oni ne. Oni odvedli do hospody, kde poplacali po zadech a dali diplom, že já si svou Yamaha vyhodal první jarní brázdu. Ten den bylo po tréninku a práci v GZD byla v čudu. Zmazali jsme se jak klokani. To je ohromná dobrota, tahle vaše alpská trojkombinace. Pivo, hořčák and modrý raketa. Předseda GZD mi musel půjčit bílou hůl a vlčáka, abych trefil do hotelu. A Wendy, kde se vám vlastně u nás trénuje nejlépe? Celá Praha je pro motocrossového jezdce opravdový ráj. Tolik výmolů, hrbolů, boulí and jamek with chichi stones. Chichi stones? Co tím, Wendy, myslíte chichi stones? Kočičí hlavy s asfaltovou polivou. To vám nemůže nabídnout žádná příroda na celém světě. A místo reportér, můžu něco zeptat já se vás? No jistě, Wendy, jen zeptejte. Proč se v Praze nejezdí ona známá slavná steeplechase? Proč se musí jezdit až do Pardubic? To je přeci fantastic, co ulice, to taxi jsou příkop. Pravda, muselo by se to drobatko upravit, poněvadž v Praze by si zlámal hnáty i mamut. Wendy, to je přeci nesmysl. V Praze se přeci nemohou jezdit do stihy. Chyběla by například cílová rovinka. Why? Máte přece pěší zónu. No to ano, to máme, ale tak by na trati chyběly proutěné překážky. Mr. Reporter, vy lépe měl byste rozhlednout se po svém městě. Přeci u vás z každého druhého oukapu vyrůstá nějaké křovičko. Stačí před steeplechase windat a potom můžete zasunout zpět. Dobře, Wendy, ale tak aspoň uznejte, že by se museli v ulicích budovat nákladným způsobem tribuny pro diváky. To by naše OPBH rozhodně nezvládlo. O tom vašem OPBH jdou v Austrálii legendy. Tam prý, když se spojí šikovné české ruce, taky od půl litru s pivem nikdo na světě neotrhne. And co se tribun týče, v každé druhé ulici máte lešiny. To chce jenom barvu, štetec a můžete prodávat tiket, stupenky. No dobře, Wendy, děkuji za připomínky, ale pojďme dopředu v rozhovoru. Jak se vám jeví obyvatelé našeho hlavního města? Myslím hlavně ti mladí. Jsou to velmi otevřený lidé.
Krásná slova otevření lidé a podle čeho tak usuzujete? Každý z nich má kapsu otevřenou jako klokan. Minulý týden jsem se svou Yamaha zastavil u hotelu Elkron, kde mne nejací dva mládenci ouvexlovali takovým způsobem, že než vystyt motor umí Yamaha, koukám kožená kombinéza, fuč, koukám čuvigám žvíkačka za uchem, fuč, zlatý zuby, fuč, dolary, fuč, a já stojím nahý, bos, jen tak v helmě před hotelem a v každé ruce držím jeden modrý obrázek s Bedřichem Smetanou. No, Wendy, děkuji vám za rozhovor, i když pravda, představoval jsem si ho poněkud jinak. Ale na závěr bych chtěl říct ještě jednu věc, že opravdový bombónek pro motocrossové hezce jsou tyhle vaše železniční přejezdy. To když přejedete v plné rychlosti, tak si okamžitě musíte nechat vyměnit přední tlumiče a zadní prdelku. Goodbye. Vy jste vedoucí auto opravny? Ano, prosím. Co si mě tak prohlížíte? No, prejstejte se i průďac. Tak jako koukám, jestli jste. Víte, já tyhle ty finty, ty já znám. Jo, to O co jde? Vojeno rozbitý auto, pane vedoucí. Oh, prosím vás, neříkejte. No jo, říkám, tak já si dovolíte. Hanáková. Havel, těší mě. No, to vám to dlouho nevydrží. Co? No, myslím to potěšení. On ten auták, víte, on je na tom zle. No, posaďte se. Můžu? No, prosím. Můj kecoli. Dobrý chlap. Vy jste bourala? Já? No tak jo, no to víte, no, tak. Když člověk jezdí, že jo, tak se stane ledacos. No, to znáte, ne? To. No jo, když člověk jezdí, tak no. To jistě. No, to víte. To se stane lecos. No, no, to jo. No. Ale když jezdí ženská, no. To je hotová pohroma. No. Víte, jezdí si vybrala zrovna naší firmu. No. My tady na zázraky nejsme zavedený. Oni v dílně říkali, že no. Ze mě nebudete mít radost. Vy nemáte, víte, no. Nevím, proč bych měl jásat. A počkejte, pane vedoucí, a opravujete opravdu všechno? Tady jsme kouzelníci. No to já jako. Tady je autoopravna. No to jsem. Podívejte se, když mi sem někdo přijede s rozbitou šunkou, tak od nás nemůže čekat, že mu z toho sestavíme Ford Escort, milostivá paní. Pane vedoucí, já jsem slečna. No tak to promiňte, já dívkám ve vašem věku už říkám paní. A jo, no tak vážně, pane vedoucí. Jste začátečníci, nebo jste umělci, umíte to vůbec jako? Já vůbec. Doteďka nevím, co chcete opravit. No co? Bílý hoči kulika. Teda, pane vedoucí, počkejte, on, jako, že byl bílej, jo, tak to bílej byl. Ale že to je džigulik, tak to už není moc poznat. On je děsně rozšmelcovaný. No dobře, no to se stane. Co mu chybí? To je dobrý, ha. No hodně, tak. Střecha, jo. Potom kapota, taky to, no. Dveře s oknama. Počkejte. Kufr. Kousek od nás jsou sběrné suroviny. Tak tam to hojte na váhu a bude pokoj. No a taky sedačky, pane vedoucí. Motor taky nemá a šíleně hnutý šasí. To je... No slyšno, prosím vás, podívejte se, abychom nestrácili čas. Ha? Za šrot dostanete. Aha. Ale u nás to byste se nedoplatila. Vy jste musela vletět pod parní válec. Jo, no já ne, ale ten auták, pane vedoucí, ten auták byl
zaparkovaný na děsně pitomý místě. To teda jo, to bylo pitomý místo. Počkejte, vy jste v tom neseděla. Vy jste dobré, kdyby v tom seděla, tak teď si tady povídáte s andělem a ne se mnou. No sakra, vy máte představivost, to vám řeknu. Počkejte, pane vedoucí, do toho auta, o kterým je tady řeč, jo, tak jsem já jenom tak jako drcla. Tak počkejte, abychom to nějak srovnali. Já bych se na ten auták měl nejdřív podívat, ne? Jo. Myslíte, že to vydržíte? Šílená. No tak šílená. Víte, co já jsem už za svůj život viděl rozbitých autáků? Jo. Celý zady. No tak to budu hned klidnější. Tam ne, pane vedoucí, no. Když myslíte, že to vydržíte, no tak se pojďte podívat, no. Pojďte. Tady, tamhle. No. Je, no. Ne. No jo. Ne. Jo. Tam jsem měl zaparkovanýho svýho bílýho žigulíka. No teď říkám, pane vedoucí, na tak pitomým místě, jo. Kdybyste ho měl jako o kousíček dál, jo, tak já jsem mohla vidět v té zatáčce se mu jako vyhnout. Ale jo, a on tam, no to je napadrtě. No jo, pane vedoucí, ale čemu se divíte, teď vám o tom tady celou dobu vyprávím, že jak se to mohla vůbec? No tak to víte, pane vedoucí, já s tím buldozérem, že jo, jezdím teprve druhý den, no. Víte, ještě tak jako nejsem na něj zvyklá, no. A teďko, jo, přišel... Já mám předdovolenou. No tak... Já mám předdovolenou. Tak já přijdu po dovolení. Ne je to možný tohle. Ty chlapi dneska vůbec nic nevydrží. Každá blbost je položí. Ale hlavně, že mají řeči na nás. Na ženský. Hej, kočky, dneska tomu neprám. Když kocour večer nekazí nám. Když je z těch, co jen hudrujou, pošleme ho třeba do Emma. Kočky pudrujou k týmu, tak uspívá Mickey Mouse. Tak hajdy, berme útokem sám. Můžem se kočky kočkovat dál. Kocour má srdce jako lev, tak mu rády dáme a mě. Vždy všechno může přebolet. Hej, kočky, vemte na to je. Dnes máme jednou za sto let. Kočky kočkovat rád. Vždyť může všechno přebolet. Hej, kočky, vemte na to je. Dnes máme jednou za sto let. Vždyť si všem smutku má. Roberte, ty čteš? Ne, Boženko, koukám z okna. A dej pozor, ať nevypadneš. Buď klidná, koukám za zavřenýho. Ty jsi ale vtipnej. To je zase pěkný Silvestr, Silvestrovskej. Říkal jsi něco? Jo. A prosím, co tady je špatně slyšet? Abys aspoň tu půl hodinku, když si večer chci přečíst noviny, držela. Jazyk za zuby, nech mě domluví. Na to mlčení si u nás přeborník, ty. Já celý den sedím v kanceláři, nebo jsem s kapelou.
A když si konečně chci se svým mužem popovídat, jo, tak... Ale můžeš si se mnou popovídat. Máme před sebou celý večer, ne tu půl hodinu, právě čtu noviny. Kromě toho, člověk má mluvit, když má nějakou myšlenku, když ho něco chytrýho napadne, nebo když se to... To ty bys nemohl promluvit do nejdelší smrti. A jak mě má něco kloudného napadnout vedle něčeho takového. Boženko, vrát mi ty noviny. Boženko, vrát mi ty noviny. Pojď se hezky se svou Boženkou povídat. Až mi vrátíš ty noviny. Já se s tebe zblázním. To bude zas pěkný večer tohleto. No tak prosím, čekám. Na co? No chtěla jsi se mnou povídat, tak povídej. Ale prosím, to nebuď směšný. Tak já jsem směšný. Čtu si noviny, chceš si povídat. Já noviny odložím, tedy ty směje. Čmajzla, že ano? A zase jsem tohle, tak prosím, řekni mi, co mám dělat. Ať nám... Nic. Nic. No? To je s tebou velice smutný, když já ti mám říkat, co máš dělat se svojí mladou ženou. S jakou? Mladou a pohlednou. Tady je špatně slyšet. Ale možná nesmí, prosím tebe. Ty jsi měl vidět, jak u nás v podniku všichni se po mně točí a natřásají od ředitele až po vrátního. Yeah. U těch dvou posledně jmenovaných to budou spíš stařecký třesy. A třásaj. Prosím tebe, proč mluvíš zrovna o těch dvou? Ty jsi je jmenovala. Ale u nás v podniku je nejmín 50 mužských a mladších než seš ty a krásnějších. No, to jsi koukal. A nevím, proč bych koukal po mužských, co na tom... Třeba takovej Šíma, v oči jako blesky, ve svalech bouře, vlasy se mu vlnějí jak letní vánek, krok má lehký jak májový deští. To zna není vůbec chlap, to je předpověď počasí tohle to, co říká. Holčičko, nešla byste ke mně na kafíčko? Na koho mluvíš? Ale prosím tebe. Stál u vrátnice jako studentík a povídá mi. Holčičko. Ty jsi ho pak přivedla přes ulici, že jo? Přes ulici. Pak musel být slepý, když ti řekl holčičko. Holčičko. Co? Roberte k nám zárlí. Zárlí. Zárlí, Roberte. To bych musel mít na co, panenko? Holčičko. Je ti málo? Když ti tvoji vdanou ženu chce svobodný, pohledný mladík pozvat k němu na kafe, teď málo? Ale no chtít může, co chce, kdo chce. To já bych chtěl věci, jenže na to musí být naštěstí dva. A kolik myslíš, že nás tam asi tak bylo? Ale o tom já nemluvím, myslím, no prostě on tě pozval na kafíčko, no? Ty jsi nešla, on utřel nos. Takže jsem nešla. Ty jsi nešla, Boženko. Já jsem šla. Počka, ty jsi nešla. Já bych byla nešla. No. Ale když mi řekl, že má doma Renoára. Kdo to je? Jsi právě taky byla zvědavá, než jsem šla. Co ty máš být, Boženko, jako daná ženská zvědavá na nějakého cizího chlapa? Ale prosím tebe, to je mrtvej malíř. Co mi to chceš tady napovídat, jaký mrtvej malíř? Na co by měl doma mrtvýho malíře? Já ti dám mrtvej, ožralý byl, já znám malíře. A ty nesíš takovýhle kvartíru? Houby, zvod sem znáš. Ty se znáš akorát dobře na bašti, no? A spát. No vidíš tak to. Tak je to, Karle. No tak, tak. Vidíš to. No, tak. No a co má být? Tak je to. Co? Co? Jak to, Karle? Co, jak to? Jak to, Karle? Tak vy už do sebe dokonce křestníma jménama? Už ne pan Šíma, už dokonce Karel, vy? No, ty jsi snad úplně neskutečnej cvok. Už ne Šíma, ale Karel. A přitom Šíma se jmenuje Ludvík. No jo, ale mě jste říkal Karle, já jsem Robert. No chuli tobě se máš Šíma přemenovat, že jsem ti řekla Karle. Počkej. Já jsem ti řekla Karle? No teď jsi mi řekla Karle. Teď? No ano. No tak pochop, že mě to divný, když sama říkáš, že Šíma je Ludva a mě říkáš Karle. A co je na tom divnýho, že jsem ti jednou za život řekla Karle? Ale to jsi ty celý sobec sobeckej, víš? Co na tom sobecku, ty nechneš Karle, já jsem sobeckej? Protože jiný pozvou svoji ženu na Silvestra do světel neonu, do světel velkoměsta, my? Ale my tady vřepíme při 40 při ovocným vermutu. Buď je to zdraví, je to ovoce. Je takovou drobnou radost říct si aspoň někdy za čas jiným jménem. Sobče! No prosím tě, nekřiš tadyhle ty výrazy. Lidi v baráku chtějí užít v klidu Silvestra, ty tady sobče. No, tak to seš celý ty, vždycky myslíš na cizí a na druhý, ale ne na mě, ale já vím proč. Proč? Já to vím.
protože ty mě nemáš už rád. Ale Boženko, prosím tě. Kdyby si mě měl totiž opravdu rád, tak když jsme se brali, tak jsi si vzal někoho úplně jinýho. No to je... Pane Bože, ten klasik, já už nevím, jak se jmenoval, já moc klasici neznám, ten klasik měl pravdu. On řekl, abys mohl vést manželi s manželkou dialog. Musíš si nejdřív uspořádat myšlenky v hlavě, pak s ní chvilku pohovořit a pak si den dát hlavu do pořádku zase. Jenže já bych potřeboval osvobozenou domácnost po takovýmhle dialogu. Já tyhle tvý ducha plnosti přímo nesnáším. Mohla jsi říct někoho hloupějšího? To jsem měla. No. Jenomže já jsem někoho hloupějšího už nenašla. Božka! Ty mě urážíš. Ty mě vyloženě nutíš, abych říkala takovýhle nesmysl. No, on se to uznáš. Pane Borte, podívej se, co pak my bychom nemohli strávit takový příjemný dnešní večer. Já nevím, který myslíš. No, dnešní večer. No, co myslíš, že je dneska za den? Ty jsi zapomněl? No? No, proč bych zapomněl, je Silvestra, no je to den jako no, každý jiný. No, to jo. No. A taky konec mezi? Konec mezi náma. To je jediný, na co ty myslíš. Konec mezinárodního roku ženy. Tak. Na to si úplně zapomněl. Ty jsi si ani nevzpomněl, že tvoje Boženka má svátek uznávaný na celém světě. A tady si se mnou jenom hádáš. Je. Ty jsi pozvala maminku? Robert, jestli ty jsi si pozval zase toho Maříka a budete šoupat ty šachy, tak já opravdu odejdu palice. Já jsem si nikoho dobře bude napadl. Já chci strávit klidnej. Já chci strávit klidnej. Dobrý den. Ale ano, Osahlova. Ne, ale já jsem si žádnou kytici neobjednala. Ano, no tak adresa je správná. A tak děkuji. No dobře. No podívej. Co to je? No co to je, kytka? No jak chci říct, od koho to je? No to přinesla nějaká slečna z květinářství, ale já určitě vím, že to bude asi nějaký... Co se tak na mě díváš? Co pak má někdo důvod mi poslat takovouhle kytici? Na co ta kytka? No důvod by tady jistě byl, sama si říkala, v podniku se všichni natřásají. Ale to ne, to... Co? Já jsem si dělala, ale kde si ty tu nás podniku, je samý páprda. Jo. A co ten tvůj Šíma, jak má ty větry ve vlasech? Šímu, já jsem si taky vymyslela, víš? Takže všechny jsi vymyslela, co ta kytice teda, Boženko, no? No to bude určitě nějaká anonymní kytka. Proč anonymní? Já to cítím. A ten Karel, jak jsi mi řekla, ti to nemohl poslat? Je vyhočený. Já tu kytku zahodím. Ne, to nezahazuj, tak už bývají někdo, no, co, když tam je nějaká obálka, tak si ji přečti, od koho to asi je, no. No tak si ji přečti, no. Já ho vůbec neznám a on mi ještě píše. Ale prosím tě, že Duka žádno... Určitě bych chci zkazit naše manželství, ale já to zahodím. Ne, Duka, ne, já, to jsi neměla, i tam byly peníze. Jaký peníze? No prémie, moje prémie. Takže ta kytka. Nastala 2000 korun. Já na to nejsem zvědělá, a to jsou takový, že jsi z 2000, to nepláš, tam byly jen 200. No to jsou taky peníze. To jsou taky peníze. Cítíš, jak kdyby se nějak oteplilo, viď? No. Ne, no. Tak už nepláč, Boženko, no a jdi do koupelny. Zatrestuj. Ale ne. Tam máš pod vanou schovaný takovej balíček, dáreček ode mě, no to oželíme. No. Robertku, pusinku. No vidíš to, najednou, pusinku, pusinku. Bozence, no. Já se tu podívám. Bozence, no. Co pak nám to asi náslubil, takový no, vyslání? No, pak nám to asi tak... Svojí hlavička. Vždycko, najednou, Robert. Ne, to chlastí, to bude no. Asi chlastíka, víte? No. Je to, ty jsi teda tak hodnej, lapeš. No, protože jsem já jsem... Bozencinej. No, jaký jsem? Ty si ze mě chceš střílet. Proč střílet? Tak proč mi dáváš patrony? Ježkový oči.
My jsme si s naším náměstkem vyměnili balíčky. Co pak? Ty přes ty svátky s vlasama vydržíš, ale on na tom honu může akorát fénovat koroptve. Je až s podivem, kolik vlastně občanů se nám ještě dneska nazývá halo. Pochopíte to, přátelé, já takovému občanovi zavolám a on se mi ozve nic neříkajícím a věc ještě pouze komplikujícím slůvkem halo. Ovšem, já takové ptáčky vytrestávám, jo? On řekne halo a já řeknu těší mě a směji se. Přátelé, já se směji. No, já myslím, že by neškodila malá ukázka telefonního rozhovoru. Přístroj. Přístroj je tady, kolego, rozhlédni se, tady je Belův přístroj. Ano, přátelé, zde je přístroj starého Bely a já myslím, že nebude od věci pro ty, kteří vidí přístroj prvně, nejprve přístroj popsat. Ano, přístroj popíšeme, již hledám tušku, kolego. Kolego, mě se jedná o ústní popis přístroje. To jsem pochopil, no, kolego, buď rád, že vtipnou narážkou obracím záležitost. No, žert, no, přeci, jo. Tady nemůžeš popisovat telefon, no, kolego, to je nošení dříví do lesa, no, to je podceňování diváků, no, to by se nám mohlo vrátit, no, jako bumerang. Tady přeci všichni diváci telefon znají, no, ne? No, ty toho znaj, prosím tebe. Se na ně podívej, no. Tamhle ten der vypadá, že neví vůbec nic například. To je můj strejda, laskavě nech naši rodinu na pokoj. Starej se o svý příbuzný, ty seděj tamhle. Jež, my jsou tady taky. Nazdar Jindro, kde se tady vzal? Polepšovna má vycházky. Co dělá teta? Nic, vej. No jo, ona nikdy nic nedělala. Ty jsi no po ní, vej. Tak ať si jde lehnout. Je, Jindra je tady. Ty příbuzný jsou jako vši, ty vlezou všude. Oni tě pokračují. Už jsou za mnou i v televizi. Pokračují. Vážení příbuzní. Milé vši. Přátelé, dobře. Jindra z Brnu. Tento přístroj, který... Tento přístroj, který zde spočívá na stole, přátelé, neboli, jak my také odborně říkáme, na stolní desce, která je v našem případě oválného charakteru, že ano, nemá žádné rohy. Kráva má dva. Prosím tě, když už chceš něco popisovat, starej se o přístroj. Řekni, jaký je to typ. Přátelé, podíváme se, toto je známý typ H2SO4, no. Žádno, takzvaný oddělitelný. Přátelé, tato část, kterou já držím v ruce, která je momentálně vůči mně z vašeho pohledu oproti vám momentálně levá, levý v obě. Tak to je část takzvaná lehká neboli zvedací latinsky rukodržadlová. Skládá se z dalších počástí. Zde je část ušní, ústní, natrční půdu až zítra. To si myslíš ty, kolego, zítra dej s hlavou, už volali třikrát. No, to je pravda, přátelé, zítra jdu s hlavou, něco mi tam klepe, to budou asi ventily. Oni ti řeknou, co to bude, no. Třeba je to zapalování, no, oni tě prohlídnou. No. Toto je část nazvaná těžká, neboli sedací, pač ona nám sedí na té stolní. Nech tu desku, sedací latinsky. Sedací latinsky, bidetní, že ano. Skládá se z dalších počástí. Zde je například číselnicový okruh, jo. Zde jsou čísla, že? Jako například... Různá čísla. Řekni aspoň jedno, to jak jsme cvičili, no. To s tím bříškem, to umíš. No věř si. S bříškem je kondelík. No jedno číslo má bříško jako kondelík, no. Šestka. Přátelé, šestka vlevo dole. Přátelé, já vezmu libovolný ukazovák. Vetnu do již zmíněné šestky, že? Co se s tím budeme párat? Vyvinu sílu S.
směrem ku, to znamená kupředu, že? Zde máme takzvaný zaražeč a zde nám funguje takzvaný samočinný zvraceč. Prosím vás, ještě jednou si to zvrátím. Vezmu libovu, vetnu, vyvinu, vyrazím, dorazím se a zvracím. Zde jsou dva rovnoramené čudly. Prosím vás, klid, dávejte na ty věci pozor. Já to nebudu několikrát opakovat. Skutečně, soustřeďte se trochu, kolega tady dělá práci. Navíc, to máte znát z domovů tohle. To jsou jedni a titíž, kolego. Jak malí kluci. Skutečně, děvčata, jako malí kluci, já vás nepoznávám. Jedni a titíž. Vy jste měl přesadit, kolego. A přesadím všecky. No. Nebo vám sebereme svačiny a dostanete až na konci školního roku. Ale o kousanu. Od kolegy. Ty si taky hryzneš, jak tě znám. Tak prosím vás, se sklidníme. Posledněte, já nechci slyšet špendlu. Neustále slyším špendlíky. Poslyšte, já mám času dost. Při stisku tohoto, přátelé, i tento, vidíte to, a teď to zrovna nefunguje, jo, ale jo, stisku, tohle je moje taková libůzka, to já vyklám nejradši, tohle z toho, stisk prska zde teď, vidíte to všichni, prosím vás, i ti vzadu, co? Ne, jestli ne, tak mě to je jedno. Budeš máma, já budu táta a budeme volat své dceři. Aby to tak dlouho netrvalo, tak ji budeme volat do ciziny. Dobrý večer, vážení. Dobrý večer, vážení. Vám tady u obrazovek i doma v sále. Vy si pěkně sedíte doma na suchu, doma v suchu a v teple, ale mně není do zpěvu. No jen si to poslechněte. Ovčáci, kveráci, no ne, není mi do zpěvu. Ono totiž počasí není žádná legrace a proto tady stojím před vámi dnes výjimečně já, tedy k počasí. Jenomže já vždycky, když mluvím o počasí, tak taky zároveň rád pohovořím o sobě. Moje matka pocházela z Deštné, otec ze Sněžníku, strýček byl porybným na Bouřňáku. Mám zkrátka už to počasí tak nějak od dětství v krvi. K předpovídání počasí jsem se dostal jednak díky svým rozsáhlým studiím na různých univerzitách, například i jinde. Ale hlavně díky tomu, že mám nádherný regman. A když jsem si k tomu sehnal ještě ischias, plotínky, bronchitidu a žaludeční nervózu, tak jistě uznáte, že v oblasti počasí pro mě neexistuje tajemství ani překvapení. Vidíte? Teď zrovna mě píchlo tadyhle. To znamená, že od Islandu jde frontální porucha směrem ke Konopišti. Puls mám 90, čili není vyloučeno, že to zasáhne i Benešov. Od Azor nám jde tlak, z Austrálie vlna. Já bych vám tady nakreslil, jak se tenhle týden míhají izobary. Jenomže to by byl obraz jako od Picassa a to byste se nedoplatili. Stačí, když vám řeknu, že vlhkost vzduchu na osobu je 3 ludmily, ve vyšších polohách šampus. Rád bych při této příležitosti, vážení, taky poděkoval za vaše dopisy. Děkuji.
Jo, pardon, já je mám tady. Tady mám některé vaše dotazy. Tak například takhle pan Zoul z Roudnice nám píše, že už skoro půl roku pozoruje na slunci temné skvrny. Odpovídáme, pane Zoul, umejte si okno. Pan Houštecký, vrchní číšník z Brna, se ptá, jak to bude příští rok se strážkami. Odpovídáme, strážky budou, pane vrchní, úplně normální, ale vy, na rozdíl od ostatních, je dostanete zpátky na tuzérek. Pan Míha z Humpolce se ptá, mohu dnes v noci vidět polární záři? No tak, pane Míha, nejste-li zvyklý alkoholu, stačí 3 deci a uvidíte takový pablesky, o jakých se eskimákům ani nesmělo. Pan Brázda z Klatov píše, že je u nich slabý severozápadní vítr a že při té příležitosti zdraví servírku Marušku z Plzně. No tak takhle ne, přátelé, takhle ne. Meteorologie nelze zneužívat k nějakým soukromým, tento, že ano. To. Nám stačí úplně ten vítr. A kromě toho, pane Brázda, mi na Marušku nesahejte, nebo z vás udělám brázdu nízkého tlaku. Tak to bychom měli vyřízené dotazy. A teď k vlastní předpovědi. Jak to bude vypadat dneska? Pod vlivem zvýšeného tlaku lze očekávat větry, které způsobí mnoho nepříjemností, zejména v lepších rodinách. V oblasti Grónska kde pak máme to Grónsko? Tohle, že je Grónsko? To vypadá jako bota. V mapovacím středisku asi slavili už včera. Itálie. No to je Itálie. To je ale bota. No tak já na první pohled poznám, že to je Itálie. Protože Itálie, to si pamatujte, vždycky vypadá jako bota. Tak to Grónsko. To bude někde úplně jinde. No ale to konečně na tom nezáleží, kde je Grónsko. Hlavně, že víme, kde je Plzeň. A ta je v ledničce. No však jsem taky na ní stál frontu. To víte, na Grónsko bych frontu nestál. Tedy suma sumárum, když to, se to všecko přepočte na hladinu moře, tak můžeme říct, že dneska se toho vypije dost. A na závěr vážení vlastní předpověď, který ode dneška bude sucho. No tak, řekněme od zítřka. Ale za to bude naprosté bezvětří. Můj dlouholetý přítel, houslista Luděk Sobota, virtuos přes skladbu Holka modrooka, vám zahraje skladbu, pardon, moment, hlava již neslouží, zde je to, Holka modrooka. Prosím. Děkuji. Noty. Podej. Se virtuos, podej noty. Rádiovka půjde dolů. Proč nech mi chviličku? Ani chviličku. Děkuji. Ani chviličku. Hrej, prosím. Prosím. Holka modrooka. Děkuji. Hraju já. Prosím. To budeš hrát v pleči. A co můžu dělat? Co můžu dělat? Tak si ten stojan zvednu, ne? No tak ale, či budu hrát stojanem? No takhle si ho asi zvedneš, ne? Myslím, chlapče, myslím, podložím si ho. Thank you.
Je vysoko. Vysoko, tak stoupni si na židli, když máš nízký podpatek. Děkuji. Holka modrovka. Prosím. To je zase dost nízko. Jednou je to nízko, jednou vysoko, než ty už mě hráj. Pohni se. To dostanu kačera. To je tvoje. Počkej na mě chvilku. Já si to zatím zkusím. Počkej, nehraj. No jo, ty už nešleš svačinu. Teď jsme ještě nic nezahráli. Já nesu svačinu, já nesu aktovku. Každý dirigent má aktovku, ne? Aktovku? A na co jí má? Na co jí má? Má vás ní, ukazuje s ní akty, ne? Dirigent, jo. Dirigent při koncertu mává aktovkou a ukazuje s ní muzikantům akty. Prosím tě, to u mě není žádnej dirigent, to je nějakej sprosťák. To bych chtěl vidět ten koncert a tu kapelu. Říkej si, co chceš, každý dirigent musí mít taktovku. Nemusí. Musí, čím by dirigoval? Taktovkou. Taktovkou, a co to asi je ta tvoje taktovka? Kus klacku to je. No, tak možná nějaký chudej dirigent diriguje kusem klacku, ale pořádný dirigent diriguje vždycky aktovkou. Ostatně já dirigovat kusem klacku nemůžu, protože to neumím. Já tě co řeknu, já odmítám hrát, když mě někdo diriguje aktovkou. A hrát nebudu. Tak to se nebude konat koncert. Nebude, a dej sem rádiovku, já si zase... Ne. Vážení přátelé, dnešní koncert se z technických důvodů nekoná. Příští koncert se bude konat, až si někde uříznu nějakou větev. Prosím, jsem tu dobře v kasárnách. Ano. Aha, a vy tady raše být vrátný, že ano? A dovolte, já jsem důstojník. Ježišmarja, co jste provedl, že vás šoupli do vrátnice? Mám přece službu dozorčího posádky. A to znamená, že sloužíte lidu, víte? Samozřejmě. No tak to je bašta, to mě taky posloužíte. Já jsem totiž taky lid. Ovšem, vy jste návštěva? Jo, já jsem návštěva, ale s tím si nedělejte starosti, já už jsem obědval. Koho jdete navštívit? Zovolím, já si sednu, můžu? Prosím. Děkuju za pozvání. Koho jdete navštívit? Já nejdu nikoho navštívit, já tak jdu jen tak kolem a tak se jdu optát. Na syna. Jo, Safra, vy jste chytrý, jak se jdu uhát. Jak se jmenuje? No. No, váš syn? Jo, syn se jmenuje Máňa. Já jsem se ptal na syna. No, se jmenuje Máňa. Máňa? Máňa, jo, jo, on si nechal narůst dlouhý moderní vlasy, víte? Takový. Ten má tak moderní vlasy, že ani neslyší. Tak jsme mu... Tak jsme mu začali říkat Máňa. Máte taky dceru? Jo, ale on se ve skutečnosti jmenuje Bohouš, víte? Bohouš, a my mu říkáme Máňa. Dceru mám taky, ano, ano. A ta se jmenuje? Ta se jmenuje zase Bohouš. Bohouš, jo. Ona se nechá voštucovat nakrátko, na kluka, víte? Tak teď říkáme Bohouš, ale ona se ve skutečnosti jmenuje Máňa. A jak se jmenuje oba dohromady přímění? Tak kluk se jmenuje Máňa Hlustvisihák a holka se jmenuje Bohouš Hlustvisiháková. A tak Hlustvisihák. Ano, ano. Tak to takovou tady nemáme, Hlustvisiháka. No to bych řekl, pane, to je unikum to jméno. U které je roty. Ale ne, on není už žádný do roty. On je doma. Tam se vás u které je roty. Ale ne, on není u roty, on je doma. Doma? Jo. Tak proč ho hledáte tady? Ale já ho nehledám. Já jdu kolem, tak se tak jdu jen tak voptat. Jak to tady vypadá s ubytováním a tak? Voptat já vám nerozumím. No já vidím, že koukáte jako vyvraná myš. Vy říkáte, že váš syn je doma. Helejte, některým rodičům je úplně jedno, že ano, v jakým prostředí jejich dítko žije. Nám s růženou hod to jedno není, no. No říkám, kluk je doma, jo, kluk je doma, teda jestli nešel na fotbal. A má dovolenku? Na ten fotbal? Ale ne, s kasárem. Ježišmarja, to musí mít dovolenku. No samozřejmě, jak to, že vůbec není v kasárnách? No není, helejte, pane štábní, to je tak. Teda, on zrovna nedávno vychodil zdravotnickou školu, jo? Takže se z něj stal teďka zdravotní sestr. No. Ale já mu říkám, ty můj zdravotní synu, že ano? Ale sestra jako Bohouš, ta mu říká, ty můj zdravotní bratře. Jo? A úřady ty mu píšou soudruhu, zdravotní soudruhu. Jo? A Bohouš, teda dcera jako Bohouš, tak ta se vyučila holičem, jo? A Máňa jako Bohouš, tak ten... Vlastně, co mi tu tady vykládáte?
No co, já, co bych vám to nevykládal? Jste velice zajímavý, ne? Ohromně. No samozřejmě. Tak co vlastně chcete? A no nic, já nechci nic, já... No, jak se dát, co? Co vůbec chcete? A no nic, já se tady to tady obrknou, jak to tady chodí u vás. Děláno. Jak to tady vypadá s ubytováním? Ale s ubytováním, jako v kasárnách, vy jste nebyl voják? Jo, byl, já jsem byl u koňů. Ale já se jdu optat, jestli u vás taky nešel pokrok mílovými kroky vpřed. Ne, pokud vím, v tomto směru žádný pokrok nařízen nebyl. Jo. Kavalec, stavník, prostředla, přikrývky a tady s ubytováním. No tak vidíte, že to pokročilo, přikrývky, pane. To my jsme u koňů ještě dřív mývali deky jenom. A poslíšte, pane štábní, co takhle peřiny kluk by si mohl vzít sebou? On je strašně náchylný na housera, pane poručík. Já jsem kapitán, jen tak mimochodem, jo? Jen tak mimochodem, a to ještě nemáte ze zhora schválený, víte? Poslíšte, ty hvězdičky máte pěkný, Safra, a tu extrovku, to je na export, tohle, víte? Taky hezky. To víte, já bych na nějakou tu korunu kvůli našemu Máňovi nekoukal. Taková hvězdička se nedá koupit, milý pane. Jo, tak ono je to teďka v tu sexu jenom. Poslíšte, a co? Pane vrchní štábní, co takhle strava? Jak je to se stravou? No, strava je... Tady normalizovaná, no? No jo, Safra, náš kuk je zvyklý spíš na čerstvou. No to je čerstvá, ovšem s patřičnou dávkou kalorií. No, no to je to, náš kuk je zvyklý na, spíš takhle na knedlíky. Knedlíku může mít, co bude chtít. Vážně? No tak to je bašta. Helejte, to byste k nám mohl někdy přijít na návštěvu a vzít nějaký sebou, víte? Naše rodina strašně ráda tyhle vojenský blbouny. Prosím? Teda knedlíky, víte? Ale pozor! Ne, nic, nic, ticho, sedněte si. Já říkám pozor. Takhle, já chci jenom upozornit, že knedlíky jenom ne, víte? My jsme spíš na maso takhle. Jak je to u vás s masem, pane? Samozřejmě, masitá strava je také v plánu. No, Safra, jen aby nebyla v plánu na příští sedmiletku. A co poslíšte, do stráže ještě se chodí do stráže? No samozřejmě, že se chodí. Strážní služba je čestná služba. No co pak o to, my jsme malí český lidi, my na tu čest tak nekoukáme. Ale co takhle, pane přednosto, když ho přepadne... Nepřítel. A co nepřítel, ale žížeň. No tak. Čaj, minerálka, sodovka, voda z horvodu. Hrom do cihelny, to je vojná jako řemen. A co takhle štěně plzeňskýho bych mu nemohl přivalit? Jak si to představujete? No jednoduše, já mám švagra pivováru. Ale to je vyloučeno. Že máš švagra pivováru? Pane, to já musím vědět, kde má švagra. Můj švagr Václav je voska v plzeňským pivováru. O to se s vámi nepsu. Já tvrdím, že je vyloučeno, abyste do kasáren válel soli piva. No tak myslíte kvůli tomu pitomýmu dáždín, co tady máte, že ano? Ale takovej sud něco vydrží. Oni se dělají teďka ty obrněný pancéřovi. Ale no dovolte válet sudy do kasáren. Jo tak jako, že by si toho nějaký šťoura mohl všimnout, víte? No tak to nevadí, já mu ho budu nosit v bandace pod kabátem. Ale vůbec ne! Alkoholické nápoje jsou v kasárnách přísně zakázány. Jo, helejte, pane inženýr, ale co když takhle dostane vycházku? Tak to jako může, víte? Podívejte se, když má vycházku, to je jeho věc, jak si užije. Ovšem, do kasáren se musí navrátit, absolutně střízlivý. A to jo, to on Mánička, ty tři do třídu vystřízlivý. A pak je důležité, jestli vůbec tu vycházku dostane, tu si musí napřed zasloužit. Jo, slyšte, a co jako musí dělat, aby si jí mohl tento zasloužit? No musí mít všechno v pořádku, například lůžko. Lůžko, to jo, tomu máma vždycky odskočí uslát. Jo, vy porád předpokládáte, že váš syn zůstane tady ve městě, no ale co když bude odvolen třeba někam do Olomouce? Depak, my ho s mámou nikam neodvolíme. No vy ne, ale vojenská zpráva. No, prosím vás, co by dělal v Olomouci, když on tam chudák nikoho nezná. Akorát ty sirečky. Ty se stejně dělají teďka ještě někde jinde. Poslíšte, a co ještě musí mít v pořádku, kromě sirečku? Vozidlo? Vozidlo, no jo, my auták nemáme, my máme jen trakař. A já nemusím auták, třeba tank. Tank taky nemáme. Jo, tak myslíte služební, aha. A vy na to nemáte svoje lidi? No jak to svý lidi? Třeba to bude zrovna váš syn. Jožiš, de fakt tohle tomu nesměřujte. On je na cizí věci strašně neopatrný. No ne, to neopatrný nesmí být. Co když dostane na starost třeba takové dvojče? Je, a děti kormu nesměřujte. On zrovna tuhle nedávno
jednomu sousedovi svěřili 5letýho kluka na opatrování. Dopoledne mu ho dali, aby se šel projít a náš kluk se vrátil až o půlnoci se 17letou holkou. Ale já nemluvím o dětech, já mám na mysli třeba ten dvojitý protiletecký kanon. Jo, tak vy jste to šifroval, kdyby nepřijde naslouchal, víte. Ale stejně, pane štábní inženýr, on náš kluk, on je takovej samorostlej, víte. Atomovou bombu mu nepůjčujte, depa. On by to přines domů a já to nemám rád. Máma by to šoupla v rozrušení do špajzu, že ano? Ono by to mohlo vybouchnout a my jsme bez večeře, víte. Pro začátek mu stačí jenom flobertka. Okamžitě opustit kasárenský prostor. Co pak? Budeme mít poplach. Potlach? Ne potlach, poplach! Jo, poplach! Ale samozřejmě, helejte, to kvůli mě nemuselo být, to mě stačí naznačit a já jdu. Ale stejně děkuju za rozhovor. Jsem moc rád, když si dvě uniformy takhle v klidu pohovořejí. Naschledanou. V Praze je takový ústav, jmenuje se Zahraniční ústav československý. A ten měl jubilejní rok 60 let, se stará a navazuje kontakty s našimi rodáky po celém světě. A my jsme nejdřív prostě byli vysláni na různá místa, tedy na světě, můžu říct, protože Matuška Chladil a tak dál byli až v Americe. A my jsme se dostali s Jiřinou Bohdalovou mezi Čechy do Vídně. Protože tam se rekrutují vídeňští Češi, jsou nejvíc z Jižní Moravy, tak tam poslali mě. Oni jsou taky v Americe z Jižní Moravy Češi, no ale tak co? Jsme byli, bylo to ohromný prostě. Bylo to pod záštitou velvyslance Kadnára, jeho paní Natálie. Ohromně se k nám chovali. Všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě, kde jsi, jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. Tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, šene kace pucí muci. Prostě takový, no potím obrázky. No ještě daleko zajímavější na těch obrázky, to vám konečně nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka? Socialistického umělce? Nějaký rakouský čuňačinky. Tak jsem už se odebíral zpátky do hotelu, zase jsem si říkal, no jo, ale já vlastně nevím, čím mám opovrhovat. Musím to na svět vidět. Napřed viděl, abych věděl, s čím nesouhlasím. To, jak jsem váhal, si mě stalo osudným, pak jsem si pánoval, to už mám co dělat. A v Líce mně se zdálo, že to je nějaký strašně laciný. Já jsem se zpět o biograf a tam hráli Hrady a zámky na Loáře. Takže jsem se neskazil, ale poučil. To byla to otrava. My jsme ty slečny z Biásku, co umírají pro lásku. A nebo taky ze zvyku, když vidí účet z taxíku. My jsme dvě žlutá kuřátka, vrte si dámy kuká. Když zjistíte, že je to klam, tak uděláme ham. A je, jeden, dva a tři. Zvedni tu nohu pořád. Jako student až na umělecké škole. Na těch školách předtím bych si nedovolil říct o sobě, že jsem byl student. Tam jsem byl neustále překoužený Johnny. Já byl pořád na záchodech, já jsem právě vynechával hodiny a tak dále. Ale na umělecké škole já jsem hned druhý ročník vyhrál nějakou soutěž mezi bratislavskou VŠMU, pražskou damu a brněnskou jamu.
pro hosty jamu není džemu, jako nevyrábí se, to je taky umělecká škola, Janáčková akademie muzické. A byl jsem jako laureát té soutěže s mnoha jinými a ještě z jiných fakult poslán do Bulharska. Samozřejmě takoví ti, kteří výrazně zvítězili, bydleli v hotelu a my v Dépendance. No tenkrát já jsem ještě nevěděl, že to je Dépendance. Byla to taková chalupa, no. Tenkrát jsme se na to tak dívali. Mělo to spoustu nevýhod. Například tu, že jsme museli chodit z toho Dépendance na snídaně do toho hotelu. No co, jak to by nevadilo, po pláži, podél moře. Ale nesměl by tam v cestě stát mezinárodní pionýrský tábor. A ty, a sami holčičky. Teď mi takový urostlý tenkrát, že jo, bradystatný prostě. Jak nás děvčata zmerčili, protože se nudili, tak nás hned bafli a paž tenkrát prostě vstryč a to všude bíl. Tak hned pádruška majá ti nebezpokojí se. Upozorňu na lačno. Oni měli budíček o 2 hodiny dřív, ty už měli po 10. Ta padruška měla 16 slok. My už, na už bylo nevolno a začali holka modro oka, to je tam naučili zase naši děvčata. A aby se to nepletlo, tak zpívali pak hulku modru uku nosudovu. No něco hroznýho. V oběji to nešlo. Paž bylo z obou stran moře. Já tam měl sebou kamaráda, já ho nemůžu jmenovat, abyste si nemysleli, nebo o něm neřekl dneska, že kazil děti kdysi. Ten povídá, já s tím něco udělám. A šel tam a povídá děti. Vy zpíváte hilky, midrýky, nisi dvě i pitiky, hulku, mudrou, kunusudovu, utu. Jestli pak to znáte, nar. To byla hrůza, my šli příští den a děti, aby dokázali, jak se to naučili rychle, přeskočili padrušky a zpívali hned hrkr, mrdr, rkr. Nesrdr vr prtrkev prtrcr srvrdr trčr prdmrdr trčr. Když